Jedna historka praví, že trojice děvčat jednoho dne... Prosím, povšimněte si toho nádherného olivové trana. Ta nádhera. Vy vidíte tu vyzobrazenou biskupskou čepici? Ale viděli jste na náměstí to úžasné smrzenářství. Měli byste to upřeně. Jsme tam odpoledne. Jo, jasně. Tak jo, a jak jste na nádherou? No, já si dám asi jahodovou. Dívky, věnujte mi pozornost. Pardon. Také se říká, že z tohoto kláštera byly tajné chodby do kláštera v Polici nad Betulí. Pokud by to tak bylo, tak by měla asi 12 kilometrů. To bychom jí mohli najít. Bohužel ale nikdy nenašla. No, já teda nevím, jestli to je zezděná nebo neexistuje. Jo, to určitě. Ale existuje, tak najdeme a budeme objevitele. Tímto vám přeji hezký zbytek dne. Naschledanou. Tak jo, tak jakou si tyhle zásnu šla? No já bych si dala vanru po občinu. Pokud byste si mysleli, že na to dívčiny zapomněli a při kopečku zmrzliny to vzdali, tak byste se neskutečně mýlili. Hele, co si o tom myslíte? No, o čem? No, o tý chodbě. No, tak já jsem o tom přemýšlela, myslím si, že není, že prostě jako neexistuje, no. No, ale možná by to nikdy mohla být. No, jako je to unikáč, takže kdyby jsi byla nich, kam by se jako ukryla unikovej východ, unikáč? No tak já bych to ukryla určitě někam, kdyby jako nebyl na první pohled vidět. No, já bych to teda dala nejspíš za nábytek. No, ale prostě nikde tady není. Ale jak to může vědět? Tak co kdybychom si o tom zjistili trochu víc? No, tak jo, tak půjdeme s ní se zjistit. Ale a nechtěli byste s ní chvilku počkat? Jako, no... Tak dobře, půjdeme ještě na pokoj. Tak jo, tak jdeme. Tak jdem. Počkat, vy jste... Ne, ne, adoptovaná.
to mělo být někde, já se těším. Nicméně za pár let naše kancelář pro odhalování chyb v historkách zjistila, že ony dívčiny nenašly chodbu, která vede do kláštera, polici nadmetují, ale chodbu, která vede do vinného sklepa zdejšího kláštera.